Nazdárek Parto, vítám vás u novýho videjka. Dneska jsme tady v Boskovicích na fotbalovém hřišti a za chvíli mě přijde Ronaldo a kopneme si spolu tady na branku. Kecám, žádnej fotbal. Mám tady svoje street trialový kolo a my dneska budeme hledat tady po Boskovicích různý spoty. Po delší době jsem zase vytáhl tuhletu mašinu do videjka. Nádherný kolo Specialized P-Trials a těším se na to, jak to tady dneska pojezdíme. A nakonec videa si dáme ještě unboxing, protože mě dorazili nějaký nový, perfektní, nádherný věci od Nineyardu a taky od Tigeru. Tak máme tady hnedka první spot, dáme si něco na rozježdění a zkusil bych tady dopředku do manuálu a pak tady tenhle ten hrozivý gapík přes tenhle ten rail dolů. Takže jdeme na to. Je to tam, no jako na rozježdění to úplně nebylo, bylo to spíš na brutální protažení svých kostí tady takhle. Tak máme tady spot číslo 2, hnedka o kousek vedle a začneme trošku z hurta tohleto video, protože není na co čekat a chtěl bych dát na přední tady to zábradlí a nechat to přepadnout, což je fakt hnusný pocit a tady do toho dopadu. Let's go, jdeme si pro to. Vítězství. Dobrá prácička, pan Kudlička. Tohle mám radost. Tohle nebylo úplně na rozježdění, takhle ze startu, to byl docela velký hecík pro mě, takže jdeme si dát slow-mo. Tram, ta-da-da. Dorazili jsme na další spot, tady do Letňáku v Boskovicích a je tady ty vole, je tady Ronaldo. Nazdar, čau, proč jsi nedošel dolů na to, na fotbalák před chvílou? Kamaráde, to bys mě nezaplatil. Aha, škoda, no. Nezaplatil, no, stává to je pravda. Se, no. Mohli jsme kopnout, no. Hele, nicméně jsme tady na dalším spotíku a jdeme si dát další sérku. Tak to čekuj, Ronaldo, tohle bys nedal. Nedal, kámo, ani za hovno. Nedal, vůbec nejí, o co jde. Pecko, zní! Kámo, dobrá sérečka. Jo? Teďka mě zajímalo, vy, co jste dobře sledovali, byste mohli napsat do komentů, kolik jsem v této sérce dal skoků. To mě zajímalo. A nejlepší odpověď, nebo ta správná, vyhraje Ronaldův dres třeba. Tak další luxusní spot, sledujte, divoženky moje. Let's go. Oh, pěkně. Dravec. Jeser. Dobrá skračovalačka. Další spot, nevím, jestli jste taky, ale já určitě. Tak čau, děj se. Next spot, schody. Mám pro vás teďka mega těžkou věc. Myslím si, že ani Ronaldo by si neškrkl. Fakt těžkou technickou věc. A jestli tohle dám, tak budu mít, co? Mega radost. Mega pocket. Nechci ten poskok, protože já nevím, vy, kteří sledujete moje videa, tak vlastně každý poskok v té sérce ti kazí styl a je to mega těžký to dát prostě čistě bez poskoku. Já kdybych si tam jednou poskočil, tak už s tím nebudu prostě spokojený. A to je to, co člověku tvoří nádherný styl a tím je výjimečný. Takže tohle se prostě musí odejít čistě. Styl. Jsem takovej koko. OK. Yes. Tohle byl dobrý, kámo, z tohle mám fakt radost. Pěkně, pěkně. Doufám, že i lidi, co se dívají na tohle videjko, to ocení.
že to bylo čistý, ale kreativní a pěkný. Yes, yes. Pojď, pojď, vzduch je čistý. Oho, pěkná prácička. Yes. Tady, kámo, je to jak na Václaváku, ty vole, jo, v Praze. Pražský okruh tady, no. Je to tady, myslím. No. Tady jezdí jedno auto za druhým, ale je potřeba vychytat chvilku, kdy zrovna nic nejede. Yes. Díky. Tak jsme tady na dalším spotíku. Šteloval jsem si tady auto, protože bych rád dal tady gapík z té střechy a přes moje auto dolů. Bude to taková závěrečná sérka do dnešního videa a pak si dáme rovnou ten unboxing. Oh shit. Yes, to bude pěkně, dobrý. To bude masakr. To být rychlo akce tady. To musí, no. Zapomněl jsem říct, že to ještě zakončím 3-6 z toho auta dolů. Což taky nebude úplně lahodný. To nebude. Zamču to pro jistotu, jo? Jo. Aby nám s tím nikdo neodjel. Wow, pan táta. Trošku jsem s toho měl respekt. Docela to hrozilo, ale cool. Yes. Tak kolo už tady zaparkujeme, pro dnešek to stačilo. Musím říct, že Boskovice mají super spoty. Těším se, až sem zase vyrazím někdy pojezdit. Doufám, že jste si to užili. A chtěl jsem vám říct, že o víkendu jsem měl vlastně v sobotu poslední český pohár v triálu. Po delší době jsem zase závodil. Chtěl jsem vám z toho natočit videjko, ale bohužel bylo asi 8 stupňů a pršelo. A já jsem se musel věnovat hlavně tomu závodu. Vůbec jsem se teda necítil dobře. Cítil jsem, že mám motáka hlavy, byl jsem hnedka zadýchaný a tak, a říkal jsem si, že se mnou určitě něco je. Ale nechci se samozřejmě vymlouvat, ale dojel jsem domů a měl jsem horečku. Takže já doufám, že teďka po pár dnech už je mě líp a dnešní ježdění bylo moc fajn. Takže škoda, že jsem nic z toho nenatočil, ale my si teďka tady dáme unboxing věcí, co mě dorazily. Tak, začneme tady krabičkou, která mě dorazila od Tigeru. Tohle ta zásilka, je to pěkně zabalený. A mrkneme, co je vevnitř. Jsem na to zvědavý, co mě posílají. Tak. Tady máme vzkaz. Zdravím tě, Vašku. Tiger má collab se slovenským street fashion brandem Cry for Mercy a my jsme si řekli, že bys měl tenhle designový kousek obléct mezi prvními. Co ty na to? Tak já na to, že jdeme na to. Tak mrknem, co tam je. Tady je takovýhle stylový tričko. Je to vlastně collabo Tiger Cry for Mercy a vypadá to hustě, ten design. Mrknem, co tam máme dál. A to je tato mikina. Taky stylovka, šedá barva, tady na rukávech je takovejhle tygřík, hele, já vám to ukážu, až si to obleču, to bude lepší. Tady hezky tygřík na tom, na rukávu, na každé straně, pěkná mikina, vypadá to dobře. Tram tadadá. A jako další věc, která mě dorazila, je tady ta velká krabice od Nine Yard, což je značka oblečení, za kterou jezdím, Fabio Vibmera, a mají mega hezký věci, takže jsou zvědavý, co mě poslali. Nachystal jsem si tady takovýhle nožík, abych tě mohl odkrouhnout. odkrouhnout. Tak jdeme se podívat. Co se mi taky stalo párkrát za život, že jak jsem takhle otvíral tu krabicu, tak jsem si prořízl, kámo, tričko nebo bundu. Jo, bundu jsem si tehdy prořízl, to jsem měl velkou radost. Protože byla hned pod tím, že jo, a no, stane se. Tak doufám, že jsem neudělal to stejný teďka. A jako první věc, je tam zrovna bunda. Je to tato taková jakoby péřovka. Okay. Černá. A vypadá mega krutě. To je slíma troš. Hustý, tady takové logo vzadu. Cool. Pěkně, pěkně. Jdeme do ní. Samozřejmě taky si pak ten štítek odstřihnu, to je samozřejmý, ale vypadá mega, a je fakt teplá, tyjo, docela jako, je to fakt péřovka, to je hustý. Kočky se budou jinak otáčet, si myslím. Doufám, tam zrovna jedna šla bílo-černá taková. Co tam máme dělej? Hele, tohle to je, myslím, že mikina, bez kapuce. Tu jsem teďka nechal v Liberci na jednom festivalu, takže jsem si ji objednal znova, protože se mě mega líbila, já jsem z toho strašně smutný, že jsem o ní přišel, takže tohle je mikina bez kapuce, taková pěkná černá. A pak tady máme tyhle ty trička. A je to vlastně to triko, který jsem měl dneska celý den na sobě, ve takové světle modronce, modronké barvě.
A je tam to stejný v černé barvě, v bílé barvě a ještě jedno v té modré. Sexy bomba. Sexy bomba. Halala. Tak další věc. Jsem si rozbalil tady takovýhle triko. Je to z bambus materiálu, takže by to mělo být dobrý i na sport. Říkal jsem si, že bych v tom třeba mohl jít i nějaký závody, nebo si v tom prostě zajezdit. Je to cool. A tady to má takhle stylovou kapsu. Tady okay. Jenom jednoduchý logo, prostě minimalismus je nejvíc. Tady tak jenom maličký logo a na zádech to má takhle vytečkovaný logo. Chceš tečku, kámo? Když chodíš tak tou kamerou blízko ke mně. Dám si jednu, tak pohaď, ukaž se, ukaž se. Dělám si srandu samozřejmě. Tak další věc, tam mám samozřejmě ponožky, těch není nikdy dost, to se vždycky hodí. Potom pásek, to jsem už dlouho chtěl a asi třikrát, když jsem si dělal objednávku, tak ho měli vyprodaný. Takže jeden v černé barvě a jeden v červené. To se mega hodí, protože tady chodím už delší dobu s takovými otřesnýma páskama. A konečně mám tady takovýhle stylový pásečky. No a potom taky rukavice na kolo. Ty se těším, až otestuju. Jedny jsem si vzal v L-ku a jedny v XL-ku, abych věděl, ve kterých se mě bude jezdit líp. Protože je to věda. Vždycky já mám rád docela dost obtáhlý rukavice, abych měl jako cit na kole. Když teda jezdím v rukavicích, třeba na trialovém kole závody jezdím v rukavicích nebo na endurku, ale třeba na streetě jako jezdím často bez rukavic. Takže jsem zvědavý, až si je otestujem. Pak tady máme kalhoty, tyhle jsou cargo, tyhle jsou baggy jeans, ty mám vlastně i na sobě. A mega se mě osvědčili, protože se mě v nich dobře jezdí, zároveň v nich můžeš vít jenom tak ven někam, takže jsou cool. A zároveň na to kolo jsou skvěle stretchový. Protože já potřebuji, abych byl pořádně flexibilní a tady je vlastně i takhle, taková přeska vzadu na suchý zip, abyste si mohli stáhnout, aby se vám to třeba nezašměrovalo do převodníku nebo do volnoběžky a jsou prostě super, no. Ty lovka vypadají mega dobře, tohle je ten otřesný pásek, jak jsem říkal, už se těším, až ho vyměním, ale rifle se fakt podařily perfektně. A potom tady mám cargo pants. Taky jsou super na ježdění a taky už je mám, takže já jsem si vzal vlastně jakoby věci, které už mám, protože z nich mám velkou radost a skvěle se mě v nich jezdí, vypadají cool. Takže díky moc Nine Yard za tyhle ty kousky. Kurňa, ať už přijde pořádná zima, ať můžu pořádně využít tady tu bundu péřovou. Ne, dělám si srandu, samozřejmě dneska bylo krásně a doufám, že bude ještě spoustu dní teďka hezkých na podzim, ať se dá pořádně jezdit na kole, protože fakt se na zimu netěším, miluju léto a dnešní ježdění bylo super tady v Boskovicích, doufám, že jste si to se mnou užili, můžete napsat do komentů, kolik jsem dal v tom letním kině přesně skoků, to mě zajímá, jestli to dokážete odhadnout a my se vidíme zase u nějakého dalšího videa, dejte tam odběr mýho YouTube kanálu a já se těším, až se zase potkáme skrz obrazovky u dalšího videa. Ciao!